Dobrý den, u zpráv regionální televize TVS. Vítám vás při sledování dalšího magazínu z Kyjova. Svaz tělesně postižených má jen na Kyjovsku silnou základnu, asi stovky lidí. Navzdory svému handicapu jsou to často osoby s tvůrčím duchem, což ukazuje také aktuální výstava v radniční galerii. Jestli má nějaká organizace na Slovácku skutečně hluboké kořeny, je to Svaz tělesně postižených. Jen na Kyjovsku se jejich aktivit účastní stovka lidí. Spolek totiž dává příležitost lidem z Kyjova a přibližně 10 okolních obcí k setkávání. Při nich sportují, vzdělávají se nebo tvoří. Ten poslední příklad právě dokládá vánoční výstava. Část věcí jsou věci, které děláme ve svých pravidelných pracovních terapiích, dovednostech. Tam vlastně se zaměřujeme hlavně, aby byla procvičena drobná motorika horních končetin. A druhé věci jsou vlastně, co nám dali členi, protože jsme věděli, že třeba se zabývají malbou nebo výšivkama nebo háčkováním a různýma věcma, tak jsme je požádali, jestli by nechtěli tady tyto výrobky tady vystavit, protože určitě stojí za vidění. Dostat zdravotně postižené lidi zpátky do společnosti, aby nezůstávali zavření doma. Takový je hlavní cíl aktivit, které vznikají pod záštitou svazu. My bychom rádi pro naše členy uskutečňovali i vzdělávací programy a i jako tady ty pracovní dovednosti bychom rádi rozšiřovali, protože v dnešní době je spousta materiálů a pořád objevujeme nové pracovní techniky, které bychom chtěli dál dělat. Tyhle organizace mají nutný příslib jakéhosi spolufinancování, takže myslím si, že to je pro ně priorita, aby tuto podporu měli, protože i když se nám to třeba nezdá, je to bohulibá činnost, tak vždycky to začíná a končí u peněz a myslím si, že tady v tomto ohledu je město Kyjov velmi vstřícné. Jednou ze stěžejních služeb je také poradenská činnost pro zdravotně postižené občany. Podle vedoucí postižených na Hodonínsku je hodně důležitá v dnešní době proto, že dochází k odebírání průkazů mimořádných výhod, často neoprávněně. Svaz se proto snaží lidem pomoci orientovat se i v této problematice. Malí debrujáři se schází každoročně v době Mikuláše, aby dětem, kteří přijdou na vánoční dílny, ukázali, že nápadů, jak vytvořit hezký dárek nebo vánoční přání, mají opravdu dost. A právě v Kyjově tyto dílny mají svoji tradici. Vánoce nemusí být jen o tradičních nápadech, jak udělat radost svým blízkým. Je to čas na originální kousky, které potěší především tehdy, pokud jsou vyrobeny vlastní rukou. Debrujáři takové dílny, kde se můžete vyhrát a přitom nápaditě tvořit, pořádají na Slovácku už 6. rokem v Kyjově. O nápady tady rozhodně nouze není. My jsme ze Žarošic a spolupracujeme pravidelně. Řekla bych, že od té doby, co se v Kyjově pořádají debrujářské dílny, tak jsme jejich nedílnou součástí. A vždycky tu máme jednu místnost pro sebe. Dneska tady lepíme medvídky. Tady je takový polotovar z ořechů a protože máme 3 lepící pistole, tak aby náhodou nebyl někdo, neměl prostoj, tak motáme hvězdičky z pediku. My tady děláme z korálku různé ozdoby, náramky a děláme štětečkové ozdoby. No já jsem si udělala medvídka, přání takovou technikou. No a teď si dělám stromeček z korálku. Mladí debrujáři svými odvážnými nápady dokáží oslovit nejen o Vánocích. Činnost klubu prezentovali na různých akcích v Kyjově i regionu. Kroužek v Kyjově přitom navštěvuje téměř 100 dětí od 1. až po 9. třídu. V Jihomoravském kraji pracuje 21 klubů malých debrujárů. V letošním roce jsme se účastnili celoroční soutěže Kvark 2014. Této soutěže se účastní děti ze 6 různých zemí. 6. debrujářské vánoční dílny také připomněly, že se malí debrujáři mohou těšit na ledovou Prahu. Cestu spojí s návštěvou pražských muzeí a matematicko-fyzikální fakulty, kde je pro děti připraven zábavný naučný program. Galerie Doma v Kyjově je skutečným pojmem mezi umělci i mezi návštěvníky výstav. Vernisáže tady bývají velkolepé a ve velkém počtu tady otvírají každoročně i vánoční výstavu.
Abramuškin, Sýkora, Štěpánek, Polášek nebo domácí Vladimír Ješ. To jsou jména jen některých výtvarníků, kteří své práce v minulosti už nesčetněkrát představili v galerii Doma, v malých výstavních prostorách, kde každý měsíc pravidelně otevírají novou expozici. Ta vánoční je zvláštní právě tím, že se na ní sejdou práce napříč uměleckými styly i žánry. Ty Vánoce jsou tak situované, prostě to jsou výtvarníci, jednak naši kamarádi a výtvarníci, kteří u nás vystavovali už možná před 10-15 lety a stalo se to takovou prostě tradicí, no a tak to prostě přetrvává vždycky ten Mikuláš, je prostě takový signál odstartování. A já si myslím, že se na to těší i lidi, jako no, je to úžasný a hlavně se těší na tu tombolu. Každý chce prostě se občasnit nějakým tím dárečkem a my se snažíme prostě tak, aby každý aspoň něco, nějakou maličkost vyhrál. Šperky, keramika, fotografie, obrazy malé i velké, díla cená i maličkosti pro radost. Galerie bude až do Vánoc plná možných dárků. Ano, chodím sem pro inspiraci, hlavně mě, jak bych to řekl, natchnou nějaký přírodní výjevy, prostě obrazy, anebo prostě pozitivní obrazy, které vyzařují nějaké prostě, jak bych to řekl, dobré myšlenky o krajině nebo o lidech nebo o prostředí, kde vlastně žijeme. Protože tady tombola, tak zeptám se, už jste něco třeba vyhrál? Ano, ano, vyhrál jsem. Tady obraz jsem vyhrál jeden, můžu? Od pana Sýkory, myslím. Vždycky tady jsou zajímavé věci tím, že je to vlastně také různorodé, takže si myslím, že si tady najde každý něco. Tento speciální podvečer ozvláštnil v galerii vedle tomboly složené z uměleckých předmětů i čert, anděl a Mikuláš. A rovněž příslib galeristů Ježových, že i v příštím roce se pravidelní hosté budou mít na co těšit. Milí diváci, to je závěr magazínu. Další události z vašeho okolí můžete v premiéře sledovat opět v pátek 12. prosince. Děkuji vám za pozornost a na viděnou.